oba dva spolu. Máme tam taky vole, mám slavať. Háze nás. Ale budu v televizi. Já si myslím, že tady stojíme hodinu. No, my tady chodíme z žeby, tam stojíme okolo, ale až to hodně mazlo. Nám to ukázala Kaja. Ne, tak jo. Já točím. Neboj. Proč se všem líbí ten černý? A už to umí, jo? Ale dělám toho bordel s hlavou. A ještě vyhazuje jak si rukama. No právě ten. A jo. Takže jo. Kamaráda. To vadí, nebudeme tět, když se zapomněla. To jsi říkala. Já bojím nebojím. Proto to opravdu nějak to. Je to jinak. To je na... Ale já teď nemám internet. Já vím co. Ona napsala, že do že nějak to jdeme, ale dám na hlavu balónek. Oni tady furt díl, přejedou, pak umí, tady spinku. Blonděta, Blonděta, jo, vidíš, už to má naši kvalitet. Malá holka. Oni fakt, ne, oni budou dělat barely. Vole, Áňo, vytáhni to. Je tě líští, jo. Sundej to. Píšo. Ne. Nebudou vlastně skákat, že? Ne. Mají barely na objíždění se aj vebe. Jak asi těžko. Jo, to bude brát, ne? Ale to bude shaz. Ona bude... Co ona? Dominiku, ty musíš Ty dostala. Dominiku, že se blížil, nebo že nám tam dělala otisky. To už nebyly. Až teď mě vyfotil. A já jsem vyfocená. A Áda nechtěla. Oni se vždycky leknou, že? No tak víš jak. Jde o to, aby to zhodil. Nevadí. Protože znovu? To je holka. Jo. Nemůže, to je dobrý. Ale ona je dobrá, že? A ta druhá, to neumí. Ona tam stavu, tam kde skáče. Oni se drží už, ona skáče. Co to? Jestli jí bude svát. Chci to koupit koně? Jo. Koupíš? Jo, jestli to jde. Jo, oni tady to schválili. A ona se mohla povstat. Vidíš, ona tam hrozně kouká. Ale dobře. Vidíš, všichni jezdijou mnohem líp. A to samozřejmě. Jo, ten chlap, ten druhý, mi hrozně líbí.